se říká historik. Ono to není jeho povolání. Představte si, jeho povolání je, že vydává desky a CDčka s hudbou. I told you that this is, to be history is not your profession, that your profession is to release the music and so on. But I wonder that you volunteer as a historian. So, takže a další lidi, takže, ale on tím, že je historik, tak se hodně moc touhle historií zabývá. A vlastně my jsme se skamarádili a vlastně pomáháme si. A máme tady mimo jiný třeba rodinu, jejich tatínek byl tady blízko kovářský sestřeliny, to jeho letadlo spadlo v lese za hřiště. A on vyskočil na padáku, zachránil se, už mnoho let nežije, ale ta rodina přijela. Takže se přijeli na vás vlastně tady podívat lidi přímo, kterých se tahle historie hodně týká. I tell to children about your father that you have the personal connection when your father bailed out very close to the end, that his plane crashed in the forest just behind this village. Would you like to have some questions? Děti, ale vy byste měli třeba nějaké otázky? Já chci poděkovat za doplnění, protože jsme se o tom teďka povídali. Jo. Takže vy jste měli nějaký dotazy? Přiučíš to? Se zapněte pana Ingenieura, odpovím. Kolik jim je? They ask your age. This small girl asked your age. So, 60. Congratulations. Oh, wow. She's up front. See what you got here. Ale třeba jejich tatínci, třeba tam máme paní, ona se jmenuje Nancy, a jejich tatínek nebyl, ale byl taky pilot V-17 a byl sestřelený a byl v zajateckém táboře a taky lítal tyhle jednotky. I told just now to children that your father was also pilot on the 100 and he was POW. She has question. Michal will translate better. Jaký to je v Americe? The question is, what is it like in America? It's not an easy question. John, you were there. You were there. You were there. I was there. You were there. From there. Americe je to tak, jak vidíte v amerických filmech. It's what you see in American films. It's pretty much the same wherever, same as here. Ale říkají, že je to hodně podobný tady. A když potřebují jaký zapíkat, tak jim to jedno červený světlo začne takhle vyhrát. I tell them that in US is often the very crazy thing that you often on cars don't have blinkers, the orange blinkers, you have just red lights, and when you need to turn, just the one of the red light begin to blink. So they found it as interesting. But ale já musím říct, že když prostě na ně koukáte, poznáte, tak jsou to úplně normální a stejní lidi jako my. I said, when they look on you, they will find you are the same people like we are. Yes. Because we are just one group of people. It's a small world. If someone of you lives in New York, no New York. California, and cares about their well-being, their education, and their future. Yeah. Because you see that here. Říká, že můžete být, že jste hodně šťastný, že jakoby je hodně dobře, že studujete ve škole. V takové škole, kde vás všichni učitelé znají dobře, že vám můžou, no, pan ředitel, samozřejmě, pan ředitel je taky učitel, že kde vás všichni učitelé dobře znají, a vlastně jsou schopni vám dávat vlastně ty přesné informace o tom, co máte vědět.
Teď to přijde, Jaro. Ask me, you know how men greet each other in the United States? What? With a handshake. Here the same, yes. Chce ti podat ruku. Chce si s tebou stisknout. In the United States, do you know how a dairy farmer shakes hands? A dairy farmer? Jo, jak se v Americe zdraví farmáři, jestli víš. Tak to zkus, Jaro, napodobit. Sukopí na to seš ty expert, to bys poznal. She has question. Is any one of you is a movie star? But Mike lives where movies are made. Yes, Los Angeles. Mike bydlí blízko Hollywoodu, Los Angeles. Tam se ty filmy dělají. Takže on spoustu těch slavných herců potkává a spoustu jich i zná. I tell them, you meet several times a lot of movie stars and you have friendship with several of them. A jen to má počítat všechny. A vyhrává, jako jestli jde automaty. Yes, question. If you are a gambler. I'm a gambler. Yeah, you are a gambler. I gamble every day of my life. On říká, že automaty ne, ale že pro něj je taková ta dobrodružná hra, každý den jeho vlastní život. Tell them life is a gamble, and we gamble every day. Říká, život je ta hazardní hra a že my vlastně v tom životě hrajeme hazardní každý den. Jinak vás bude zajímat, on vydává desky s hodně tvrdou rockovou muzikou. Tell them, remember, you gamble on yourself, and that's how you are successful. Gamble on your knowledge, on your wisdom, on your morals. That is how you win. With risk comes reward. Yes. Mike, just repeat this because for me that's too difficult and I didn't catch it. Because you gamble on yourself, you gamble on your knowledge, you gamble on your wisdom, you gamble on your morals, but without risk, there is no reward. Že vlastně gamblovat, nebo gamblovat, nebo to slovo gamblovat, hazardně hrát se dá s různými věcmi, ale že bez toho ani by člověk někdy za čas trochu zariskoval, že vlastně pak není ten dosažený ten cíl, jo, že to chce tu odvahu. Jo, a vlastně a v životě vlastně. Ale není správná ta odvahu u nějakých těch automatů. Tak. Ale v životě. Ale odvahu v životě něco dokázat. Ano. Hele, třeba se vám řeknu. A s omlouvám, z Děrský, prosím. Skoro každý klub, že jo. Ale já mám tamhle z kamaráda, který prostě to chtěl, vždycky si to přál, no ale dneska lítá slavnýma dopravákama. Protože se v životě snažil. I said, because of the gambling and so, and they, to have some deal and do something for. So I asked them, who of you would like to be a professional pilot? So they said some voice, and I said, yeah. And you may see, I have friends, Michael, Yeah, that's not. who had that deal, he had that dream, and he was working on, and now he is an airline pilot. So you can be the same. Be whatever you want to see. Yes. Můžete být čím chcete být, když se budete snažit. Je to hlavně na vás, Je to hlavně na vás. Prostě tak. Já myslím, že ještě má pan ředitel připravený deváťáků, kteří mluví anglicky. A třeba přesvědčíme, aby jsme se přeci jenom podívali na film. No, on má člověk nějak nechtěl, ale pro mě by to bylo
Dobrý. My děkujeme, my děkujeme. Jsem moc rádi. Ale hosty taky za návštěvou. Tady Vítka ještě.